V první části se budeme zabývat samotnými čočkami. Vlevo na obrázku jsou spojky. Spojky poznáme tak, že jsou uprostřed širší než na svých krajích. Naproti tomu rozptýlky na obrázku vpravo jsou uprostřed užší než na svém kraji, tedy opak ke spojkám. Rozptýlka mění rovnoběžný svazek paprsků na rozbíhavý. Ten, který dopadá kolmo přímo na optickou osu, se neláme a pokračuje pod nulovým úhlem lomu po optické ose. Jak moc rozptýlka rovnoběžný svazek paprsků rozptýluje, je dána její optickou mohutností. Čím menší optická mohutnost, tedy menší počet dioptrií, tím méně rozptýluje. Účinek rozptýlek je možné kombinovat, sčítat je. Opakem rozptýlky je spojka. Ta rovnoběžný svazek paprsků mění na zbíhavý. Optické paprsky, které neprocházejí optickou osou, se lámou ke kolmici. I u spojky platí jednoduché pravidlo. Čím má spojka větší optickou mohutnost, tedy více dioptrií, tím dříve se paprsky zbíhají v jednom bodě. Tento bod nazýváme ohnisko a vzdálenost ohniska, tam, kde se paprsky protnou, od optické osy čočky se nazývá ohnisková vzdálenost. Na našem obrázku je optická osa čočky znázorněna svislou čárkovanou čarou. Čím má čočka spojka větší optickou mohutnost, více dioptrií, tím má kratší ohniskovou vzdálenost. V horním rohu je znázorněna spojka, rovnoběžný svazek paprsků, procházející spojkou se za spojkou láme tak, že se zbíhají v jednom jediném bodě zvaném ohnisko. Vzdálenost ohniska od optické osy čočky se nazývá ohnisková vzdálenost. U rozptýlky je podobná situace jako u spojky. Také je tu jeden bod, kde se zbíhají paprsky zvané ohnisko. Rozdíl je v tom, že je před rozptýlkou. Získáme ho tak, že paprsky, které se lámou za rozptýlku, pomyslně protáhneme před čočku a tam, kde se nám zbíhají, získáme ohnisko. Opět vzdálenost ohniska od optické osy čočky se nazývá ohnisková vzdálenost. U zdravého oka se paprsky, které procházejí čočkou, tedy spojkou v oku, zbíhají přesně na sítnici, v místě nejostřejšího vidění. U krátkozrakého oka dochází ke zbíhání paprsků před sítnicí a člověk vidí ostře předmět jen na blízko, vzdálenější vidí rozmazaně. Optici tuto oční vadu korigují rozptýlkou. Ta způsobí, že dojde k rozptýlu paprsků ještě před čočkou, která je tím pádem spojí až přesně na sítnici a člověk vidí ostře na blízko i na dálku. U dalekozrakého oka je situace opačná. Paprsky se zbíhají až za sítnicí a člověk vidí ostře pouze na dálku. Na blízko vidí předměty rozmazaně. Optici dalekozrakost korigují spojnou čočkou, tak, aby se paprsky zbíhaly dříve přesně na sítnici.